Takže dobrý den. Pro mě to je obrovská čest, že vám skrz kameru můžu takhle popřát vše nejlepší k vašemu 20letému výročí KUD. Je mi strašně líto, že tam s váma nemůžu být a že vám každému nemůžu takhle popřát a potřást rukou, ale bohužel jsem zaneprázdněná, mám spoustu práce, hodně točím, tak je mi to líto, že vám amatérům nemůžu popřát. Ale já jsem si pro vás připravila alespoň takovou jednu specialitku, protože vím, že všichni mají jenom plnou pusu řečí a všichni vám jenom tak blahopřejou, ale já jsem se rozhodla, že vám něco upeču. Je to speciální recept podle Pity Dan. Dort. A k tomuto dortu dovolím si trošku představit ten recept. Je potřeba mouka, cukr, pepř, možná kapka palmového oleje a samozřejmě vajíčko. Takže milé KUD, k vašemu výročí vám chystám úplně delikatně. Tak to vezmeme znova. Zase vypněte to. To už neuděláme, ten dort. Ne, to teda do prdele, já jsem tak... Jsem to dneska celý uklízela, já na tohle to nemám vůbec čas. Vypněte to. Běžte s tím pryč. Za to můžu akorát vysrat na tohle. Ještě do prdele s nějakým vaším výročím. Tady kurník. Sedu na nějaký dort. Nějaký KUD, nějaký amatéry, prostě někde tam v Liberci nebo v Jablonci, nebo no to je úplně nová linka tohle. Ještě to bliká. Naschledanou.